Letošní noční stopa byla historická, protože nikdy jsme neměli tak složité podmínky jako letos, kdy hrozilo, že nebude možné ten závod uspořádat vůbec. Ať už na sněhu, kterého je v Beskydech i všeobecně v České republice letos opět docela málo, ale zároveň, že byly i zledovatelé plochy, takže by se nedalo ani běžet. Běhali jsme na běžkách v biatlonové aréně, kde byl připravený krásný kilometrový okruh na umělém sněhu. Věřím, že většina účastníků, kteří přijeli, nebo věřím, že všichni účastníci, kteří přijeli, tak byli rádi, že se nám ten závod podařilo zorganizovat, protože ne všechny závody, zejména na běžkách v letošní zimu, mohly a mohou proběhnout. A i proto jsme rádi, že ve spolupráci právě s biatlonisty a s obcí se noční stopa Valachy 2024 mohla uskutečnit aspoň v náhradní variantě. Letošní ročník noční stopy Valachy Tour byl i zajímavý tím, že se nám sem podařilo pozvat a to pozvání přijala olympionička v klasickém lyžování Eva Vrabcová-Nejvildová, která je zároveň olympioničkou i v běhu. Po 3 letech se vůbec postavila na závod na běžkách a noční stopu mezi ženami i vyhrála. Pro výšky s Evou jsme se rozhodli proto, aby ti lidé se mohli a měli šanci potkat se špičkovým sportovcem, s profesionálem, který se tím živí, a aby vlastně poznali, že jsou to úplně obyčejní lidé, úplně normální, stejně jako my, kteří se jenom živí tím, že sportují často a i v případě Evy dělají prostě to, co mají rádi. Dalším závodem, vlastně takovým tím vrcholem z pohledu počtu účastníků, je Valachymen, ať už dlouhý, krátký, štafety, dětské závody, od loňského roku také XT Valachy. Potkáme se 22. a 23. června opět u vodní nádrže Bystřička u Valašského Meziříčí a zažijeme spolu krásný triatlonový víkend na Bystřičce.